No, čo to je? Voilà, tu je pěkný. Ano, Mončo, děkujeme, na skladu bude to krásné výživné. Teď mi se napadlo. No to je jedno zas. Já teď naložím, teď si nebudu trápit. Naložím madracos. Jinak vidíte, že babča je teď v kuchyni. A Lotran došel pro vodu. Beli chce 100 na kredit od Liborosa, ale nechce se mu nic dělat. Ani vymalovávat místnost, ani teď tady aktuálně něco s náma dělá, takže uvidíme. Nicméně bufet je napůl otevřený, to je mokrý. Takže uvidíme, kdo nám ještě dneska vstane. A jaká bude situation. Že tady kárka, tyjo. Dát se tím úplně nechce, že jo. Kárka a jedna pivězdíček. Takže budou bramboráky. Já tady nevím, jestli budu pod mostem, nebo jim zkusím zavolat někomu, kde jsou. A ten stan jim předám do ruky, že jo. Takže ne, že jim tam nechám. Já si dopadl špatně. Nicméně já si teda odvezu i tam ty dvě, nebo čtyři, nebo všechny. Nějaký pitlose. Tady není už takový jako totální bordel. Je totál. Perfektos. Ještě tady je kárka, prostě, jen si se s tím tahám. Hele. Tady to jde uklidit, to ještě nevíme, kdy zřejmě... Zřejmě asi dí, který aktuálně je někde v trapu. Takže když mu řekneš, buď tady, on odejde, to je prostě dí. Takže já nevím, že toto. To je taky v trapu. Tím se to jak vypadá vaření s babčou, dneska jsou babicovi bramboráky. Babičkovi, babičkové bramboráky. Tady to přejmenujeme na Lenoch. Beránek bude Lenoch. Ano. Máme tady další díl, a můžeme typovat ti. Zda Berry zvedne takzvaně zadnici a půjde něco dělat. Lenochod. Takže pokud to udělá, k němu dám kilo, jestli ne, tak no, nechám výhledově. Vůbec. Zatím člověče makám sám, takže zatím nikdo... A Jura, se ještě nezdvih. Jura šel pro vodu, tak Jurovi celé dám nějaký cík a uvidíme. Nezdvih se nikdo. Edvard ještě hají, hajínka. Nicméně zůstávají tady oba baráky. No to mi je. Jasný, viď? Jasný. Zůstávají oba. Zatím. Píčoviny. Já přemýšlím, že pak, proč bych i Berrymu dobíhal to? Proč si může jít? Má nohy? Má. Pod tělem? Má. Trošku to musíme tady vidět? Musíme to tady. Začneš řešit a nebejte úplně sluhové. A jenom se tady klanět. A ještě krmit. To... A trošku jsem to udělal já, to rozmazlení, ale musíme to trošku víc. Mantinely, tam ten stůl. Tady se slyšet stany. Já to naložím, píposové. Budeme se podívat, jaká situace, jestli někdo třeba začal něco dělat. Co se dělá zatím? Dělání, dělání. Všechny smutky zahání. Dělání. Dělání je lék. A zkusím si to uvezu. Uvezu to, pane Lorenz. Uvezete. Uvezu. Já to uvezu. To je paráda mít kárku. Ty prďo. Víď? Tak já teda dám stopping. Vidíš to, kolik já bych musel jít bez kárky. To znamená, tady ty matrace vemu pryč. Tam jsem dal sušit stany. Jo. Tady jsem našel velký stan, ty si myslím, že je kompletu tenhle ten. To asi přijde Zdeněk, si myslím. Takže jim ho klidně dám. No, děť jo. Ať si ho postavěj. Postavěj si ho. To. Až byl prezident. Tak počkej, já se jdu ještě podívat, jestli někdo přidá na brigádu. jak to sezení? Budeš... Mám to jakoby teď takoby vytáhnout teďko? Teď se to může vytáhnout a uklidit se to potom. Já než půjdu domů, tak to uklidím. Kdo to myslí, že vytáhne? Hele, kačenky možná to vytáhnou. Aha, si jo. Kačenky! Tak, počkej, ale pro koho? Kdo nepracuje, to není? Nevyhání, kačenky. Božka! Tak, já jdu teda... Pracovat, tak mu... Co? Běž mu pomoct, Berry. Ne, nemusí, já ho nenutím. Běž. Záleží na něm. Co? Nutím já někoho? Proč si sednout ven? Nikoho nenutím. Tohle to asi taky do trapu. Hele, tady ta madrace.
To nevadí, budeme sedět spolu. Možná vezme i tohleto. Já budu to. Židle jsou tady perfektní, akorát si jsou vyházený. Jeluníčko. Počkej. To je jedno, já se tam já vím, no třeba ne, třeba nebude. Že bych dal ten malý stoleček a sezení jenom pro... Ať se natáhá ten velký. Co? Že bych dal ten malý stoleček dáme a jdeme židličky? Jasně. A pak to hnedka se uklidit. Já to pak uklidím. Počkej, kdo nepracuje, ten nejí, takže vlastně dojí. Akorát bude Jura jíst, ty budeš jíst a Liboros. A oni nejdou pracovat? Kdo? Ty tak, dva? Ne, tam se spí. Aha. Tam je hajajú, hajajú. Hajají. Ale počkej, a kam to dáme to sezení? Tady ho dáme, jak to bylo. Běhovat. Ale to jsme nerušili, když ty spíš? Ale. Co? Ale jít jsme v lese, když to máme. Já to dám sem. To jako... Já to dám sem. Tady je tráva. Nebo to nebude mít daleko. Jo. Asi to dám sem. Tady jo, se sedělo. To se taky dá pořezat, ne? To pak já pořežu. Ne, no to si přinesu. Motorovkou. To si sezení. Tady něco se dělá ohýnek malinký nějaký. Ten stoleček je takový malej. Já vezmu ten stoleček a jenom 4 židličky, kaž? Já musím bude za to. Zarývat. No, musí se dát tomu. Tady zatím není sezení ještě hotový. Jdete brzo. Já dnes chtěl všechno udělat. Sezení, brigáda, odvážet, nosit, uklízet, čepovat vody, vajnosy, energie. Já to nestíhám všechno, víš? Je to hodně. Tak co, takhle dát si sezení, tohle to těžký. Počkej, tak to dám já. Tady je i ten malej stůl. Jo. Počkej, to sezení dáme tamhle. Sedni si, tamhle běž, jestli chceš. Tamhle půjdem, tamhle si to dáme. Tady je tráva. Já to teda všechno udělám sám. Já bych pak potřeboval, Liboros, jestli bys sám pak to jedl. Abych musel přijde před kusovat. Ne, mě zavážeš ruce dozadu a pojď mě vkrmit. Jedině, takže taky napadlo. Tady je lepší se zadí. Jedeš si tichodičko. Je tady tráva. Tráva? No, podívej. Tam je bláto. Je kráva, zvítal. Tráva. Je ta černá židlička. Je tamhle rozbitý, ne? Kde? Ta černá není rozbitá. Jo, dobrý, já jsem jenom uklidil, víš, já jsem tady nedělal, abych si jenom uklidil. Tady jsem neuklidil. Říkáš, že ta sedačka není rozbitá, bo. Co? Víc jsem ti říkal, že není rozbitá. Ne, ty jsi mi říkal, že rozbitá. Ani stůl není rozbitý. Tak není mokrý, jakože víš. Jdeš mu pomoct. Tady kdo, ne? To nedává. A on dělá v dolech. Ty vole, to už máš teď kousnutí bramboráku. To mu musíme předkousat. Druhý kousnutí bramboráku. No. To je suchý, Liboros. Suchý, bramborák nejší. To je suchý. Z toho všechno dám sám. Aha. Takže počkej, aby jsme nedělali zbytečně moc sezení, protože pak jsme ještě začínají. Nebudu, oni vědí, že se nemají chodit už. Jak to není? Ty jsi to řekl, ne? Jo, ale ty se podělal, že? Nepozval. Kdyby mi říkali, že bys jim řekl, až oni dvě přijdou. Až ti říkaj, co chtějí. No já ti říkám. Takže oni řekli, jo, ale nebo se nám řekl, až oni jdeš, ať přijdeme. No. Nenapadli, já ti říkám, co oni mi řekli. Potřebuji průples. Tak, a vajno za ty věci, to si proto někdo vyšli. A já to mám tady. Tady jsou dvě sezení, jo. Já mám suchý tady, jo. Jo. Já mám stopping, jo, pozor. Tak. Počkej, a tam to se propadá ty židly? No a Máro, Máro je tam. Jdeme z chleba. Či neví, to je Máro nebo co? Co? Mluv na mě normálně. Chleba. Chleba? Chlebiček. Jsi... Ona házal kače nám. Ne, je tam ještě. Jo. Je taky musím Božku krmit. To je škoda takhle házet takhle hromadně. No na, sedí na vajcách. To je škoda, no? Škoda je dobrý člověk. Co ty dva tu přiči nevolali? Který? Tam ten přiči je jedno, tu Dominiku, nebo ne. No stejně to sezení. Já ne, tu nebo jak se jmenuje, ale ne.
to není lepší mít tady, no, ale... Jo, tady to je fajn. Víme, víme prostě, pak že můžu přijít zvláštní lidé, kteří tady pak chtějí sedět, víš? Jo, to je říkám, že tady je to všechno. Já to padám, ale já budu radši. Tak v pohodě. No. Takže tady máme... Kdo vlastně bude jít? Asi takhle jenom. Ty jsi myslel tamto černý, ne? To plaštový takový, ne? To je to, to jsem dal dýmu, to bylo, jo, to bylo dýmu. Jo. Musíme dělat, tady ještě bude mě. Jste, jste. Já jsem klukům nechala. Tak a tam je to mokrý ještě. Tohle? Mhm. Už jste si ty vylej. Jo, jo. Tohle. No. A jdeš. To je první, ale ještě tady ještě je mokrý. Protože ty vážíš. 95 teď jenom. No. Jsem hubený, pohublý. Brambory, lopat. Na to budete si tohle to? Dáme to taky budete si ten předek? Ne, já to volám. Víš, tady to srebro padne, tady to pak vymyslíme. To je prcotina. Fuj, ježiši, prcotina. Zadej tam, jo. Už měl jednu v noci. Jeden, prcotina. Tak, já tady to odvezu. A jdeme dělat ti. Já to odvezu. Pak budu dělat další akce. No to máš tohle, tady akce. To je stán, ne? To je stan, zase volal všeho ten Zdeníčka, že by chtěli stan pro 4. To si myslím, že bude pro 4, dáme ten. Protože to je od toho fanouška a je kompletní. Stejně nepostavěj! Mám tady na hlavě trnici. Parmi, Zdeníčka, Tuša a Dan. Co? Někde tam u mostu, někde do lesa, stejně to nepostavěj. Ale to nepostavěj. Tak, dobré chutnání. Dá se to? Co jsi měl k snídaní, ty sračky půjde, víc? Já jsem si dal trénink, pak jsem si dal protein a pak jsem si dal rejži, pětník rejži a pět vajec, bílkový nos. Mám dva měky. No tak jsem taky polívka, čaj. No a teď si dám asi, mám tam jogurt. Je. Tak, já to jdu odvést a ty se vydás a ty půjdu bude dělat ti. A to jdu odvíst. Teď to dlouho trvalo, dej mi tomu 15 minut. 15 minut, nicméně bych sem dal, jsou tam ty teplý párky, jsou ořátý. Bych si dal páreček, ty vlastně už toto, že jsi udělal, tak už máš jakoby uděláno. Bude mi zatím pomáhat nešel a chce po mně stovku na kredit. Já ví, kredit nemám, no. Co? Kredit nemám, co mám dělat. Já vím, ale tak dá se koupit, ale za něco, ne? No. Když mu řekneš, pojď něco dělat a on si tam směje. Tak, perfektní, běž si na párek, jo? Jsi hodný. A já se teda ještě musím převlíknout, jsem spocený, vezmu si nějaký hadr z e-shopu. Pim. Pim. Tak, hodíme oko do free shopu. Fakt je vedro, jsem snad 10 stupňů. A dělání tě zahře, to je jedna věc. Strach a smutek zahání, to je další věc. Takže já si vemu toto mi free shopu, děkujeme na shledanou. Mám to ještě spacakos. Trošku jsem tohle to uklidil. Někdo na brigádu za bramboráky? Ještě vemu toto mi vyposové. Tak tady je Foxconn, kde se chodí do, můžu to říct, do práce. Takže počkej, já to tady zavřu všechno, vezmu panvičkos. A jdeme dolůz. Neviděl jsi týho? Ne, dneška ne. Neviděl, on jede v trapu. Každopádně pojď si prosím tě, aktuálně tam jsou párky. Párečky a bude to, a bude, budou bramboráky. Je tam babča, takže tak, teď jsem teda volal ještě, to tady budeš vidět, se Zdeňkosem a Zdeněk ještě přinese, v sobotu přinese dvě kárky. No, dobrý, perfektní. To jo, ale pro tebe Ládičko, bohužel. Ne, víš? Já bych ti hrozně rád, práci, hrozně rád bych ti dal, víš, hrozně rád. Ne, ale víš, jak to dopadne? Hrozně bych ti rád dal. Přiveze ještě, nevím co říkal všechno, materiál, USB desky a bude se stavět kuchyň pro babču. Protože Adelka, to už je zavřený bufet, tam už se nevaří, to víš? No, myslím, že jo. Jo. Já jsem si teda od ní nebral, nikdy jich mohu dát, ale... No, protože ma nedávala. Co to neseš? Vajnos? No, jsem si musel koupit, jsem byl brátky, víš? Jo, perfektní. Perfektos. Jinak víš, že tady máš baráček, víš o tom? Jo, děkuju. Jo? Víš, no. Perfektos. Takže v sobotu přijde Zdeňko, přiveze materiál, něco všechno, tím pádem... Jo, dokonce mi ještě říkal nějaký dvě válendy. Já tady mám ještě gauč, uvidíme. Takže pak ještě postavíme možná nějakou mezi tím sezení.
aby to bylo pro vás, jenom mezi baráčkama na jídlo, že babča tady bude vařit. Jinak prosím tě, zítra, no. Bych tady potřeba kola oběda. No, díky, jo, díky. Přijede domčas z Vídně. Jak ti tenkrát posílala peníze? Vídně, jo. Jak ti posílala peníze? Mně ne. Tobě taky, ládičku. Já jsem ti, já jsem ti za to kupoval vždycky cigarety a vajnos, víš? Jo, takhle. A že bys si třeba poděkoval. Jo, jistě, že jo, samozřejmě. A byl bys tady zítra, poledne? Ano, budu. Bude tady babča, budou tady všichni, jo? Ona přinese nějaký dárky z Vídně. Kvůli tomu tady budu. Vídeňský párečky. Abych si toho poděkoval, no, dobrý. Tady tam něco začal sbírat, ještě viděl. Osobní jo, jasen. Tak, ládíček jde. Ládíček. Tu teď dám na vaření. Ty ho bude neblázně, co je strany záda. Tak, tady mám další pánvičku. Takováhle pánvička, že to máš. Perfekt. Ty ho si bude dělat brambory. To ještě taky něco vařit, nebo co? Ne. Flašku. Jo, co bych vařit? Nevíš, jako. A co třeba nejčastější vaříte takhle? Předevčím jsme měli bramboráky. To taky lidi budou bramboráky. Kdy budou bramboráky? Bramborák, ne? Ládičku bude bramborák. Jo, v sobotu přijde ten Zdeněk a přiveze toho hodně materiálu. Má toho hodně dvě kárky přiveze. Jo. Musím asi jít domů. Nebo toho zamykat tady všechno. Tady je do skárek. Ty desky přiveze nějaký dvě válendy má pěkný. Jo, ten Aleš. Ne, ten Zdeněk. Jo, Zdeněk. To s tou kočandou tady byl. Taková činolasá pěkná kočanda. A dali baráček pro tebe celou dobu tam dělal. To bys viděla tak, kdyby... Jo, už vím, která. No. Co? Kristýnka, jo. Tady někdo, buď já, nebo někdo se napil z mýho hrnku a konečná. Co ještě budeme dělat? Já nesmím se napít, já musím mít svoje. Co ještě budeme dělat? Co ještě budeme dělat, mistře? Starosto. Ty tak to víme, že to máš v popisu práce. Ty jsi Lorenz, pane Lorenz, uvezu to. Uvezeš. Hej, bak. Ty jo. Musíš cihlu vodem dát. Tak, já když tak za chvilku už to, jestli si budeš lehnout, tak já půjdu zamknout. Nejdeš? Já se tady nechci, jako víš, prudit. Jo. Budeš si... Jo. Já jim teda zavolám, jestli ten stan chtěj. Jo, a co je ten to, no to je na práci, když tady něco vidíš, na uklízení. Já nevím, kam to dáme. Aktuálně kam to dáme, víš, aby se to tady... To jo, ale pak, aby, když mi budou chtít uklízet třeba. Kam to dáme ty pytle, babčo? Kam to dáme, kdyby třeba chtěli uklízet dřív? Kdybyste třeba chtěli dřív uklízet, tak je, tam jste zase sem. Jo. Já myslím, že ty pytle jim neukradne, ne? To je ta židla hotová. Libo nosečku, tu si rozflákej, tady máš sezeníčko, to ne, tu si můžeš zdemolovat, to je hotová, hele, to je hotová, no, máš to, dosta, prkna, můžeš si to vzít, máš to přímo do kamen, tady máš opírátko, to si taky svatní, no, tady to musíš zase říznout, je hotová ta židla. Pojď si k nám sednout, je tam párek volný ještě pro Ládička, je tam paras ještě, ty jsi na paras, Ládičku, párek ne, ale tady ta židla asi, nevím, něco tady dáte nějakou tu, viď, pod to safra, ale co, že se to zapichuje do země, viď, co tam dát, to se zapichne do západního Německa. Tohle je to, že bychom... Co? Koho? Jak zítra říkal jsem asi v poledne přijede ta, jo, domča. A že by si poděkoval, že ti poslal, a máte teďka poslal asi 50 euro, toším, že taky. Jo. Beru mu, taky poslal 50 euro? Ano. To se nepovedlo. To se nepovedlo tohle. No, nech to bej, ale že jsem už zem. Ne, nech si na zem, kámo. Počkej, ještě jednu. Proti. Tady pak musíme poklidit. Taky zapichuje.
Dání, dání, všechny smutky zahání. Dání, to je krásný den, co dneska? To je krásný. Překrásný. Nebo si učině zrádi, až bude jít, jak bude, půjde diskotéku. Půjde diskotéku. Nevím, tak jsou takový, to taky asi ne. No a to spadneš. Tak jsem to nevymyslel, rychle jsem to vymyslel. Chceš jít na pařezu? Ještě. Už to tady nevymyslel. Kávu? A možná jsem tak kolik vážíš přibližně? Kapučo. Ne, kolem 80. To já mám víc. Tak jsem se propadl. Takže se máš metrák, tak se regi. 75, hele. A můžu? Tak aby seděl takový malinký. Kdyby si tam chtěl sednout, tak sem sedni. Už to máš zapíchlý, to už se dál nepropadne, že západně Německa. Chce si mě ještě něco tahat, nějaký pytle? Počkej, já možná udělám... Tam je to asi taky do trapu, ne? Tam je to je v trapu... Co? Krále? Ne. A jo, rové, jsou to už já. Jo? Jdou po tobě? Tady ta židla taky hotová. To je hotová. Na dešti, že jo? Dávno ho to. Ne? Co s tím? A co tady to? To taky asi k ničemu, ne? Já se asi myslím. Na tom se asi taky čuralo, ne? Ani bramborová. Matám, hele. To je mokrý, hele, to je na hovnu. To je mokrý. Je dobrý struhadlo, takže to dostává. Kozaukujeme. Ach, ten ček. Takže zítra to víme, kolem obídka. Já teda naberu babču dřív. Přijde si pro štěňátko. Pro čivaváka. Čivavák, který se bude mu říkat Afík. Co ta peřina? Ty vole, fuj, či to je, aaa, po kom to je, ty vole, fuj, fuj, ty vole, fuj, to je smrad. Ta peřina, víš? Jo. A pak nevím, jestli tady to nezbourat, jakože dřevník asi nikde v životě už používat nebude. Češi. Vem si, že tady jsem dokonce neslyšel chápat půl roku. Tady v tomhle. Půl roku. To jsme udělali s panky někde asi za dvě hodiny. To je z dveří, tam byly madrace. A chrápali jsme půl roku. Tady, víš? Tohle tom, jo. Půl roku tam chrápal Sandokana a Šenčel. No tak ale, oni při tím chrápali u Bajkalu na zemi. A ne, oni chrápali u Bajkalu na zemi. U Bajkalu. No. Pojď sem, ukážete mě stranou. Pojď sem, ukážete mě stranou. Jasný? S Petrem. Co? Jak ho rozpohybovat, aby něco jakoby dál? Já bych už provodu všechno v nákupě, jak chodíš jakoby ty? Ale co má jakoby za smysl život? Čím jít na film, já se nechápala. Co dělal, když jste byli ve stanu? To samý? To samý? Jakože ono tam vůbec nejde? Já nevím, jakože dobrý, tak má důchod, to je jediný, ale jinak to je prostě jinak k ničemu. Ty už bereš na tu podporu? Ty to nebereš? Exekuci? Ale sociální jenom můžeš brát. To se nestavuje, tam máš životní minimum. Pokud chodíš na pracák, životní minimum, když máš exekuci, to nevadí, ne? Životní ne. Minimum, životní minimum. Ne. Ona musí dostat životní minimum. No, a dálko? Na sociálce. Ale musíš tam jít? To ti nemůžou vzít 3-6. To je minimum, sociální nebo zdravotní. Když máš bydlení, tak na bydlení, ne? No. Ale na potraviny dostaneš peníze a potravinu. No.
Ale jako zbytečný, škoda se nezařídí. Je to škoda? Já to mám taky. Jsem tam hodil dvě nohy zeřízlo. Jo, fuj. Co je tady, to je pytel nějaký pozbíraný? No vidíš to. Ještě budeš pracovat půl hodiny a vyděláš si stovku, protože já platím 50 na hodinu. Někdo bere 200 na hodinu? Vy, já jsem tady zapojila americkou pračku. USA. Pračku z USA. Komu? Komu myslíš? Já jsem dneska prala. No, že nestačilo 8 kg prášku. Všichni pedou teď. Všichni jsme tady ukradli prášky. Kdyby tam bylo vajnost, tak neřeknu, ne? Ještě jsem ustrkala flaška od piva. Za 7 korun. Já myslím, že se bude stát jeden bordel, co tam má. Ramíň, já jsem dneska prala. No. Máme si... Hele, potřebujeme ramínka. Ramínka. Z USA! Automatickou pračku z USA. Tyjo, ty jsem něco našel. To je deska, která se může na to sedět. Hele. Na židlost. Jdeš k nám si sednout? Můžeš, nemusíš se to nastranit. Buď s náma, klidně se kam přední. Protože vy, on je v kasí, vychází. Adelko, klidně se kam přední, pojď se kam přednout. Co tady všichni parta v pohodě? Ne, jsme se všichni pohromadě, ne? Co říkám, fůl? No. Jak to, že jsi nestavil kůžku? Kůžťok? A ty se skaučkoval. Uzas. Máš ještě vodu? Jo. Tady, že by si mohl dát teda židličku, kdo by chtěl si sednout tady, vidíš? No. Tak tu židličku tam ještě vzmu. Co? Tak to je tam, no. No a židličko, sedni. Paráda. To zase stáli taky, vidíš? No. Co s tím je? Co s tím? Dáme to, zatkneme to. A je to. Ještě chceš takhle? Menšit? Ah! Máš to. Já myslím, že teď zbytečný bych tam ani neházej, to je hicák. Teď tam stejně sedí, pojď mi tam neházej. Zbytečný. Takže toto? Já mi tam beru mu úkol. Tady to odvíz na to. A dát mi to na příděs. Tak ještě tam si dáme. Tohle je termofolie, to určitě nevyhazovat. To je termofolie. To je termofolie, já vím, no, to je ta ne. Tady to jako můžeme, no jasně, taky, když jsou podchlazený. Když se nejde plný vajnost, tak nebudete chápat. Plný vajno jsem našel! No jasný. Boty! Jsem si z rukavice. Fuj. Jsem tady měl i rukavice. Kde? Jo. Tady to vyčistíme a necháme to na něco, já nevím na co. Památka. Možná, to je možná takový chrám. Dáme tam svíčku, zapálíme. Tam spěl Sandokan Čenče, jo. Monča tam taky chodila dělat brikule. To ještě takový video, jak tady sedíte všichni předtím. A Libor rychlý ruce, jak říká. Jo. Když nebojíš na Grznára, tak nastoupí Liboros rychlý ruce. Všechno je v rychlosti. Vždycky od rychlosti. Je to v rychlosti? Jo, to je o rychlosti. Můžeš být spali jaký štěj. Ty první rabínka se nebudu vyrazovat, ne? Na kaba. Já mám oblek. Co? Já mám oblek doma. Tak to on potřebuje tři rabínka. Kdo? Na sako, na kalhoty. Viděl, že jako měl rychlost Renault. Na vestu. Měl rychlost, za kterou jste si končil. Za 8. Za 8 tomu stačí. Tak. Viděl jsi toho zápas? Jo. Dobrý zápas. 8 vteřinový Renault. Byl dobrý. 8 vteřin Renault. Tak. Tam má důle, a máme tady co? Tam má tu tam. Koho? Se jmenuje Heidi. No, Heide. Heide. Heidi, Heidi teda. Heidi. Heidi.
jaký teplo, nebo já jim zavolám, jestli kde jsou, jestli je ten stan. Jedou. Ne, oni jsou stavěni nejde. No já jim ho povezit, ne? Mám tam ještě pak jako grilček, takže pak třeba taky se můžeme grill. Grillování budeme dělat ve stylu. Grillování ve stylu. Ještě zase na demču? A to je krásná, ty čas. Já jim nejznám, tam velké cintury tady. Tam jsi tady nebyl, byl jo? Ještě žila Monika. Jo, ona si stavovala jednou. Byla, no. Snozíš se vlastně nějak? Jednou. Pak se šel žila na pivo, šli na perště jinak. A jo? Já měla Moniku ráda. Ale jo? Jo, chtěla mi to. Tomu se říká pyramida. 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 Dívej se. Dívej se. Dívej se. Dívej se. Dívej se to, pane Loren? Jo. Tak to tady odpozor, jako vedou ty zájezdy. Počkej, to mi tam, že to tam je blbá, takže to mi tam dělá neplechu. To radě Gomez, co? Ty odneseš? A ne! Myslíš, že to nedám? Víš, že bys odnes? To je tam tlátí od strechu. Tak to nejdu. Já jenom, je tam, je tam. To klouže. Já to vím, že jsme byli doktor. Tak tam to hlapají, na vás tak to povolilo. Že jsme se byli sprchu, ale nemůžu jít boty za strany. Už to musím vírat. No, boty? To je dobrý prostředí. Ne, no. Dáme bá. To je moje. No, to bude. Tak. No, dobrý vítr, ale ty. Vítr se vám nejde. Já jsem toho co je, ty. No, ty to řekl. Ani nevím, co bylo chtěla. Tam cůvo, tam jsme se zavřela čepa na sebe, když to jdu. To byla jednou padu, padu. To by se dalo hlubo, ale to musí dalo nebo ani ne. Tak. Mám tady odvoz. Odvoz za stovku, na příběh. Kolegy. Ty to měl zájezd na kredit. Už dvě už si dá nasázuje rukavice. A přivíz a zamknu kárku vám. To za stovku. On je strašně rychle. Já to mám. Hele! Za to kudím! Podívej se! No, tak počkej, jdeme jim udělat to. Nepřebíhej se dát. Rovnou bych chtěl... Ty máš si vajnost, ne? Jo, tady trošku utěk. Dobro, tak to dáme. Ať si odveze Beny. Dva si odveze. Jo? A ty odveze dostaneš, jenom že jsi stal vajnost. Dobrý, ale všichni. Dobrý, ale. Jo, super. Ať makaj mladý. Jo, dobrý kšel. Je podcast Hurwajze. Chceš, jak jsi se ním dělat? A dej mi to na přivěz a hodnej. Bohužel. Vidíš to, ne? Když jsme to smotivovali. No jasně. Já bych tam prostě pojít si sevka. Já neviděl už jo, tak 10 dní. Ale kdy je? Takže která byl zelený. Jo. Krečem taky. Jo. Někdo to vymyslel tady jakou jistu. Nevím, někdo to volal. Nebo posílal jist, protože... Jo, protože pak mi čau, protože uhoval jsem to. Jo. No. Brečel strašně pár mít. Pár mít brečel. Jo. Sní. Ty dáme těma trošku nic víc, jak to bylo? To bude ta bord, jo. Tak ty víc. Ale ty to půjče, jo. No, pusto. A ty to máš sami sval, ale. To máš sami sval, ale. Já mám čáry. Já mám. Dobře se nám předí, jo. To na 80 kg. Dívej, tak ty máš sval, já mám čáry. No, teď jsem takový něco ve formě. Makám, snažím se. Tak jim přivez tu jednu činku, 30 kg a zlomíš to. To se taká možná pezlo? Jo, jo. To se to? Ale jde. On je hrozně línej, víš, Barry? Já vím. On je hrozně línej. Tady lážiček hnedka vstal. Takže... Rána se nebo tak, lážičku, já ti to, já ti přinesu vajnos. Liborosečku, stačí ti ty jedny cigarety? No, ještě mi přines jedny. Máš to ještě vědomé, proto se ptám. No. Takže ještě nepřinést? No, do rána je daleko. Ona teda říkala, že přiveze, jo? Do uča. No, zítra. Já vím, zítra. Kafíčko. Nevíte, pojď k nám, si sednou ke stolu, pojď k nám. Chceš, já dělám nějaký sezení, ti udělám. Dělám ti sezení. A proto teda zavoláme ten stan. Co? Jo, dobrý zatím. Tak pak třeba mě výhledově, teď nepotřebuji, třeba někdy mě pak uděláš dneska.
sezení nějaký. Jo, už tady vypadá pěkně, už tady je docela pořádek. Už tady je docela pořádek, člověče. Hrníček. Pojď k nám, já ti dám sezení nějaký. Počkej. Aleši, ty nechceš kafe? Co? Ty si nedáš kafe. Potom, jo. Ty jsi tady sednout? A daleko? Pojď sednout tady, hele, tady. Pozes, sedí se krásně. Tak sedí tady k tomu. Co? Fuj. On spí furt? Stál? Co? Publika. Jo? A bude dělat co? Co? Děkuji. Jsem tady to udělal blbě. Kam to dáme? Co s tím? To je tam také stranou. Pak si bude líbrat cvičit rychlý ruce. Tak já jdu teda pro Vajnos, pro Cignery. Jak nepotřebuji majoráku? Mám, jasně. Jo, to se vaří. To se vaří. No jistě. No peco, já tu nevařím. Mám teda, beru mu stovku. Jo. Ale jsem zvědavý, aby taky pomáhal ti trošku i tobě stěla. Jo, jo. Dělal dneska. No. Dobré ráno! Tak, jak jste to vyřešili? Všechno v pohodě? Jak jste to srnali? Jo, zůstane tady normálně, jo? Dobroš. To je krásný den, ne? Chápeš to, jaký krásný den? Tady teda vezmu stan. A... Ty myslíš, jak můžeš se nám sednout? Nemyslíš se v tom straně, normálně, nemyslíš židlos. Tady si dělají bramboráky. Ty jsi kuchař? Můžeš nám říct nějaký rady, jak se dělají bramboráky? Můžeme tady se pohromadě, už se brambory. Nemusíme se tady jakoby nějak stranit, víš, nebudu dělat pičoviny. No, tak, ale... Jo, majora, česnek. Jo, říkal, a že ještě něco. Sůl. Někdo dává i pep. Papče dává pep? Já dávám sůl, pep. Já nedávám pep. A když dává pep do bramboráku? No, taky, samozřejmě, to musí být. Já podle toho, kolik je brambor. A tady do toho půjdou dvě. Ale tady se vaří to, bramboráky. Umíš vařit bramboráky? Nevařej si bramboráky, se smažej. Jo? V prváku ještě nebyly bramboráky. Máme prvák. Pak už asi zjistil, že se musí... Že se musí škrabat brambory, si zjistil, víš? A to je na hovno. To nebrat. Škrabat brambory, ty vole. Pohlavkovala, mluvuje. Kde bude návštěv, přijde domča, přijde si prostě nějátko. Já už se na ní těším. Tak žádný popatrně. Jo? Tolik hodin, co jsme si telefonovali, já jsem to kusla. Jo, tak ne. Jsi říkal, že Vajno si jde, nebo ne? Ano. Říkali jsme jo. Říká mu tak, že se kontroluje, co píše, nebo já vzruším. Nebude psát. Ne, se vás jo. Ale víš co, počkej, Libor. To mě zajímá. To zase myslel tak. Nemůže psát takový věc. Ale počkej, Libor, zase vysvětlím. Když on napíše něco a ten člověk s ním nechce ho, když to uděláš, blokneš? Jo. Ale pokud se neblokneš, to bude blbá, no. Ne, říkala, že to blokne. Ale je to tak? Je to tak? Napíše mi nějakou kravinu, tak mu udělám blok. A my jsme to vyřešený. Jo. Ale pokud to neblokneš, tak jako víš co. Takže to je jako, že bys si s tím chtěl vstát, dá se říct. Ne? Že jo, když někdo napíšeš kravinu a nechci si vstát, tak to blokneš. Tak udělám blok a je to vyřešený. A pokud ten člověk ty přijímá zprávy a nebaví ho, tak asi s tebou si chtěl jako vypsát. A teď ti řekl jednu pravdu, jo. Tak každý podle zásluh. Zásluh. Já dostanu věci. Co vidíte všichni? Perfekt. Dominika je na mě hodná, to víš. Já mám štěňátko. Vezmu vám ukázat sem štěňátko. Jezize. Budu se ho moc pochopit. Mám zavolat, myslíš, jeden stan? Tam je ten. Kde budou, ale? Oni většinou chodí na autobus, jak si dobíjí kredity. Jo, telefony. Jo, chci taky štěňátko. Jo. Já chci to... Počkej. Počka si klekl na kolena, má štěňátko. Budu ti dělat hap, hap. Budeš mi přerostný. Jo, mám palaty. Kde u baráku? Chce mě vyhodit nějaký... Jakože u mě u baráku může to vyhodit, Aleš? Asi jede kolem, on má takhle tři palety. Nějaký atypický. To se tady všechno se tady spotřebuje. Dobrý. V sobotu přijde Zdeněk, zase bude Tomášo, Zorinka, Polívko a Monča. A přijde se hodně materiálu. Připravte si svaly, kdo bude chtít. A postavíme babče vlastně takový ten dvojdomek. Jo, Tomáš to tam opravoval.
to máš. Jo. A postaví se vlastně dvojdolek na kuchyni. Babča bude tady s námi bydlet. Jo. Ne, ona bude bydlet se mnou, vedle mě bude lidi. Nemusíme jako nutně furt to bytě, ne? Můžeš tady být s náma, ne? Tam být. Tak můžeš být s náma? Aspoň tady někdo vezme na dozor. Já už budu mít postel, mám. Jasně, to už jsme vyfárali. Jo. Takže zase stupím. Kvůli tomu. Vycházám vám do Navy, jestli nechtějí jeden stan. Ale kdo jim to postaví, že jo? Já uvidíš. Já určitě. Já jim to budu stavět, ty vole. Minule jsem vydal taky stan, ten zelený. Já vím. Jak tady byl postavený, počkej, kde on byl postavený? Tady byl tenkrát, ten modrej. Co udělají ze sedou ho? No, on mě ho nepostaví. To neumějí. On to zabavu postaráno. Já mu odvěc, to je těžký. Zabavu postaráno spíš. Nebo... Oni? No. Jasně. Kdo to z nich postaví? Parma? Kde? To nebere, on si krápe. To bude podle mě určitě štěrka, minimálně. Určitě na štěrka. Ten obal obrovský. On asi krápe. Tak se napij, napij se. Napij se. Napij se, bohu. Vycvák, viď? Tak se pitl se. Tyhle si to můj hodit. Dobro, čekaj do toho ještě. Vládiček říkal Vajnošiho, nebo ne? Já jsem tady zapomněl. Vládiček. Ano. Jo. Ale ty. Jasný, jo. Jo. Vajnoš svou dietu. Jako by to hodil. A jedný cigarety by bylo? Spadal jo. Tak na 5 lidí, na 5-6. To je veliký, víš? To je 5-5. Oni se tam blezou. Počkej, blezou, to jo, oni to postaví, kámo. No oni ne. Kolik jich tam je? Ale oni budou spát na palendě, když to jo. No sama bych to nepostavila. Já jo, sama. Tu už ho bude hlavně postavit. Já nepostaví sama. Já jo, ne. To jsem stavila všem, víš. Tak mi postavte vojenský pro 60 lidí. Jo. No, no tak ten je dobrý. Dobré. Super. Beraň mi dobré. Dělo, dělo, je to dobré. Jurisku, prosím tě, dones mi bareku. To je ten pánek. Aň, to je dobré. Tak dneska jsem dostal do Evy Amnesty od Tomáš. Tak to máš dobrý. Já jsem chudokrevná, takže... No ale když je sluníčko, tak je lepší, když jsi na sluníčku. Jo. Je sluníčko. Ale do asi, beda nikdo. Jedem na ty nohy, jedem. To by si hodil rýsat. Jo. Tohle dřevo, strašně blbě. Co? Noži, já jsem to tam dneska spal. Jaký byl zážitek v tom bahně? A já se vždycky bojím, že si vás biju držku a že když mě tam nesu, že to budu zbírat. Maká, jo, maká. Tak. Mě taky dvakrát spadlo, ty tykle. No, dobře, no, dělat. Perfekt. Pozbíral to? Jo. Jo, a vajíčka, Juro! Promiň! Ale tak tobě to neškodí, ty se projdeš. Je to tvrdý. Juro, a sůl! A cukr? Ne, cukr ne. Jeď. Neužme dělat bramboráky. Cukr do bramboráku. Ježiši, Mara se dělá srandu do prdele, nekytejte se toho. Proč, jak někdo to má rád? Jo. A jítrnice do toho. Jo. Kvárky. A pak nejlepší je do toho dát ještě pomej. Mluvo škvárka, já mám nejlepší. Ráda kvárky. Já nejlepší. Cože
Ale dost, ne? Jsem tu mama dělá. To má ještě rozpočítat pro 15 lidí, nevíš? Jo, pro 15. Kolik vás je? 68. Tak to jo, tak je 68. Myslím, že ráni byl sní tak 20. Ježiši! Láďa taky 20, to je 40. No na nás už jde už. Tak já sním 3 a mám 2. A je to tak. Jo, hodnej dít. Na Jirko. Nemůžu. Jsi unavenej? Můžeš, tak přidej víc. Už dostávám vzdu? Ne. To máš ještě brzo, tak makej, vole. To budu zaplacený. Teď má plnej ozlej. Budeš zaplacený. Ne, že je jedno. Jo, dí. Jenom dí. A to čo nám pustí, děti. A to vlastně ale ty děti, když se to vezmeš, jsou inteligentní. Jo, interkutní, ale jinak si neumí hrát, nic jenom na počítači. Takže nejsou děti s dětma. Bacha na záchod, teď. Ale to je od Tomáše. Vypírám rád. Od vajíčka. Jo. To je od Tomáše. To je to aha. Aba, baba, to má teda Marčo, dej to. Nechci nese vajno. O, to jsem rád. Podej na zem, nebo se to odnese za chvíli. To stejně půjdu za chvíli. Je to nebezpečný. Jogurt, jo? Že jsi jogurt? Ne, jo, vajnos. Dobrý, když jsi to spletl, tak, já ještě dělám takovou tu. Jsi mi ještě napadlo. Ty jsi ospalý. Že vlastně tu stovku, teď aktuálně, ty vlastně jako půjčíš Berimu. Já mu dám. Ale poslouchej. A já bych si to rozmyslel, kdyby souhlasil s tou brigádou, až to teda za 800 plus strava, a vzal bych ho a ty bych mu to pak vrátil. To počkej, volám mi dám. Víš? Kdybych chtěl fakt tu brigádu. On už má. Protože, no, že dělal jsi to, fyzicky jsi to dělal, malíze. No. Takže kdyby si to rozmyslel, je to 800 plus strava. A pak bys mu to mohl vrátit. Takže třeba tisícovku. Ale musíme mít Versailles. No to bych zjistil, to teď nevím, asi není Versailles. Váleček mám. Tak to by se všechno zakoupilo. Všechno bude. Potřebuješ jenom v ruce. No. Já ti pomůžu, nechám tě tam v té místnosti. No. Počkej. Já mluvím pomalu. No, mám ten stan pro vás. Chcete ho někam odvést? Ano, Albejčku, ale my jsme pod mostem. Tak přijdem. Dobro, tak já přijedu za chvilku pod most, tak za půl hodinky.
kalhotky nemám a nebudu nikde schánět, dávám stan. Stan za 2000 vám dám, kalhotky nemám. Zkus to bez kalhotek dneska vydržet, jo? Tak pa. Dávám stan, stan, jo? Kalhotky nemám, ale vím o tobě. Pa, čau. Čau, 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 perfektní. Takže oni chápou, že mě podmostem je 12 hodin. Víš, co bych řekla to? A když se žede farma? Kalhotky, vole. Chápete to? Ale že chlastá, nemůže, nemá na kalhotky, jo? Tak je na deňák. Tam jí daj. Vole, mi to trochu pičovinou, ne? Nemají čas, protože... Já jim si dát stan. Ono je třeba kolika, ty vole, dva hadru minimálně. Tanga. Tak, vidíš to? A pak by se můžeme domluvit za malování, umí to vrátit, ať mám motivaci. Od prsenku potřebuji taky pár. To je ne? A tanga. Já tam teda půjdu, jim to tam dám. Nebudu se s tím ani nějak moc trápit. Co? No. Tak a Pipo, dáme si tady ještě takovou speciální challenge, která se bude jmenovat. Která se bude jmenovat za zodpovězení správně... Počkej, dal jsem ti cigá. Počkej, to jsou tvoje, to ne? Já jsem to probral bez tvoje. Tady ty jsou tvoje. Tak, za zodpovězení každé správně otázky bude cigareta. To znamená 20 otázek. Kdo bude chtít se zúčastnit? Budou to herecké otázky. No. To znamená, že vždycky třeba bude nějakého herce, kterého známe, něco třeba řekneme. Třeba Liborost, co říká nejčastější za slovo. Lajno. Liborost? A. A. Kdo to řekne, dostane, tak bude takový jednoduchý. Jo, tak, a kdo to chcete vidět, jak se pustí další dílos, Liborost A. Ani, tohle to už je fakt jako, to je dno. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, ať...